Čau, zdraví tě Tovík a Pulda Pankrác u posledního dílu z této série. V minulém díle jsme potkali kapitána, který docela dováděl. Potom jsme se nechali teleportovat na divoký západ, kde jsme taky potkali velice sympatického Indiána a taky tuhle netykavku, která nám nakonec řekla, kde je byl. Tenhle ten díl bude speciální v tom, že nehledě na to, jak bude dlouhý, tak to dneska dohráme. Takže pokud se vám tady ta série líbila, dejte like a jdeme teda do finále. Tak jsme tady v tom VIP ateliéru. Tak se na to podíváme. A hele, povinná výbava každý sekretářky. Lak na nechty. Jasně. Ještě si vemu tuhle izolepu a už tady konečně přestanu krást. Izolepa se vždycky hodí pak kráci, to si zapamatuji. A je to. Sakra, to držadlo se nějak vyklá. No tak ho zkusíme jak urvat? Třeba přehříznout tím nožičkem? To by mohlo povolit. Yes. Taková pěkná masivní kovová kulička se hodí vždycky. Třeba kdyby mě někdo napadnul, tak mu s ní vyrazím zuby. Třeba Billovi. Tak. To je jedno z těch luxusních hollywoodských kafíček, co? No, dej si do nosu. Pomerančovo, karamelové, moka, frappuccino, latte. Kriste, pane, zlatý Turek. Tak si trochu cucnu. No, jak jsi posadil. To je fuj. Radši budu navždy nemoderní, než pít tohleto. Počkej, ty jsi to kafe dal do kapsy, mi chceš říct. Nebo kam jako zmizelo. Dobře, tak. Dveře. Moc pěkný nobl dveře. Vsadím krk, že budou určitě zase zamčený. Uh-huh. No jasně, zamčený. Tak to vyrazíme. Naběhneme do toho, počkej. Čím bychom to mohli... laserovou zbraní. Tak, podpálíme to. Tak, šperháčkem. Tak to nepůjde. Mají tady zámky jako ve Fort Knoxu. Tak. Madlo ze šuplíku. Izolepou. Silonkama. Lakem. Najde to, dobře. Tak, tady máme další dveře. Tak, tady teda sídlí ten velký šéf. Jdu dovnitř. Jdi. Sakra, zamčíno. Oh. Tyhle ty dveře jsou nějaký nedobytný. Je tu nějaký číselník, to bude chtít asi vstupní kód. Kaš? Nemám kód. Na blind to zkoušet nebudu, to bych tady byl do vánu. Tak zkusíme hodinkama. Ne, tak co máme teďka dělat? Dá se někam jít tady? Jo, pod čálem. Skleněnej podtácek. A koukám, že funguje trochu jako lupa. Oh. Dobře, no, Pankrác. To je docela sranda. Co si, co to bylo? Třeba si tady něco přiblížit? Ne? Tak to nepůjde. Tak co tady můžu ještě dělat? V šuplíku. V šuplíku. Nemám kód, na blind to zkoušet. A tady uvolnění. No to se podívejme, že by první malá nedokonalost v tomhle VIP ateliéru. VIP. Dveře drží jen na jednom pantu, třeba by šli nějak vysadit. No, zkus to, pojď. Tak tímhle stylem to nepůjde. Dveře pořád držej dost festovně. Nemáme ještě tu krádu? Ne, škoda. Tak to třeba tím nožíkem? Čekat. Ne. Tak tohle je jediný pant, na kterým ty dveře držej. Aha. Jo, ustřelíme to, pojď. Tak jo, pojď. Jdem na to. Yes. Esky. No to byla rána, ale povedlo se. Nádhera, jdeme dovnitř. No to je paráda. Jako bych měl svý soukromý kino. Tady by se to teda koukalo na majora Zemana. Možná bych si tady mohl konečně přehrát ty cívky, co je se pořád tam. Zase řekl to stejný, co já. Tak jo. Takže, nejdřív tady prozkoumáme. Koukám, když se nepovede premiéra,
Rejža se má hned kde oběsit. Pankráci, tohle to úplně počká, jako nefunguje. To bude nějaký spínač na ovládání plátna, ale trochu mimo dosah. Místní promítač musí mít snad 3 metry. No tak tady máme, že jo, ten? Schůdky pro krátký lidi. No, ty potřebujeme, tak otevřeme buď. Tak to nepůjde. To je zámek na číselný kód, nemá klíčovou dírku. Můžete vysvětlit, jak to, že schůdky mají zámek na číselný kód? Leknale, tak to... Ustřelíme to, pojď. Yes, dneska všechno rozstřílíme. Všechno to tu rozstřílím. Přesně tak, střílej, pan Krácej. Tak. A zámek je dole. Schůdky si sundám. A je to. Tak. To vypadá na solidní zvukový systém. Možná si tu později spustím nějakou dechovku. Ale moment, na tom repráku je něco položeného. Tam vylez. Jeden z těch starých promítacích kotoučů. Aha. Jen škoda, že je prázdnej. No. Doufal jsem, že tam bude třeba císařův pekař nebo tak něco. Ach jo, krásně, ach jo. Možná si ten místní 3metrový promítač pomáhá schůdkama. No, zkusím to taky. Zkus. Ne, nejde to. Jsi čulpas, pan Kráci. Tak to třeba prohodit si lonky? Zkusím to. Zkus to, no. Tak, takhle to nepůjde. Ty silonky jsou moc lehký, ty tam nikdy nedohodí. No, tak do toho třeba zkusím dát kouli. Jo, yes. Tohle půjde. Paráda. Teď je z toho skoro nebezpečná zbraň. Kdybych tím kolem sebe začal točit, tak zdemoluju všecko v okruhu 2 metrů. A to teďka my nepotřebujeme, teďka potřebujeme tady tohle. Teď už to půjde. Stáhnu dolů. Haha, to byla trefa. No, tak a teďka... Teď, když tam mám tu punčochu, se to musí tak podařit. Tak, krátce. Vždycky to skáče na těch... Jo, a plátno je na světě. Ráda, pan Kráci, dneska se ti daří. Tak. Promítací plátno. Ale byla to fuška to stáhnout. To máš pravdu, to byla. Tak, Jackson Park. Tak na tohle budu muset zajít. Vždycky jsem chtěl vidět, jak Tyrannosaurus dělá moonwalk. Dobře. To bude asi životopis Steve'a Jobse. Jsem nevěděl, že to byl žralok. Ty jsi nemehlo. No, takže tak, tady jsem. Tohle je přímo filmařský ráj. No, co s tímhle? Tomu říkám krásná promítačka. Vsadím se, že takovou neměl ani Fellini. OK, přetáčecí stroj. Tohle je přetáčecí a střihačský pult. Takovej mechanický Photoshop. OK. Kupa kotoučů s filmama. Aha, dobře, ještě něco, jsem přehlídna. No tak tady přehráme ty cívky někdo, ne? No, takhle to nepůjde. Musím ten film napřed slepit a dostat na jednu větší cívku. Okej, okej. Takže vezmeme tady tu velkou cívku. Řekl bych, že prázdná cívka patří vlevo. To já taky, pan Kráci. Takže ji tam hoď. Teďka tam dáme cívky. No jasně, všechny ty malé cívky postupně namotám na jednu velkou. To by mohlo jít. Tak, paráda. Hezky to protáhnu. Aha. Akorát to bude chtít něčím slepit. Lepidlo tě, tu žádný nevidím. Ty jsi nemehlo, třeba se podívat do té kapsy, že tam máš izolepu. To nepůjde izolepou. Aha. Lakem na nechci, jo? Dobře. Jo, tím lakem by to asi šlo slepit. Tak jdem navíjet. To jdeme navíjet. O chvíli později. A je to, snad to ten lak udrží. Snad jo, takže jdeme si pustit. Cívku s filmem si beru. Jdeme si pustit filmík, co nám natočil byl. Hoď ho tam.
No, snad to tam namotám správně. Nikdy jsem to nedělal. To já taky ne. Spolíhám na tebe, hotovo. Pankráci. Už mi chybí jen popcorn. No, tak to zapni. A teď rychle vedle. Přesně tak. Sakra, to je nějaký rozmazaný, co s tím je? Pankráci. Ty si nesundal. No jo, do háje, tady chybí čočka. Aha. To budu muset někde sehnat. A my máme přece ten talířek, to by mohlo jít, jo, ne? Ten podtácek trochu teda zvětšuje. Tak snad to bude stačit. No, ale musíš ho tam přilepit. Tak, izolepa. Tradiční řešení všech technických problémů. Přesně tak. Tak a teď to zapneme. A teď rychle vedle. Hele, to bude určitě Bill Cario. Ano, jsem to já, Pankráci. Ty parodie na detektiva. Jsem to já, Bill Cario. Po tvém takzvaném vyšetřování si jistě už zjistil, kdo jsem a z jak vznešeného rodu pocházím. Ani nevíš, jak jsem rád, že se díváš na tento můj malý filmový počin. Znamená to totiž, že jsi skutečně prolezl všechna ta místa, kde jsem ho schoval. Znamená to, že jsi opravdu tak hloupý a držel se z každé nepatrné stopy, kterou jsem ti já sám musel naservírovat až pod nos. Věděl jsem, že po mé malé loupeži seznamu vítězů se všichni zblázní a budou mě chtít dostat, jak nejdřív dokážou. Měl bych asi poslat prezidentovi děkovný dopis za to, že najal tebe. Teď mě poslouchej, tahle část je důležitá. Mám pro tebe jistou nabídku. Vzhledem k tomu, že mě stejně nikdy nedokážeš dostat, a taky proto, že asi nechceš, abych zabil všechny ty lidi, co mám v plánu, tak uděláš přesně to, co ti řeknu. Znáš Denise Bakšuse? Je to ředitel Filmové akademie a dnes večer veřejně oznámí, že odstupuje a vedení akademie svěřuje Williamu Cariovi. Pokud ne, spousta lidí zemře a nezemřou hezky. Nesnaž se mě zastavit, nemáš jak. Nevíš, kdo jsem a čeho jsem schopen. A ještě něco. Asi hledáš pořád ten seznam vítězů, že jo? Tak poslouchej tohle. Pod Sincem je největší tma. Hledej to, co čas ti měří. 4, 2, 2, 3. Víc ti poví brzy bývalý pan ředitel. Smrt Dionýsovi! Hergot, ten chlap má ale nervy. Zmetek jeden mizernej. Já mu ještě ukážu, kdo je tu parodie na detektiva. Musím rychle za tím ředitelem Bakšusem. Určitě bude o té věci vědět víc. Tak rychle, než to tam odpálí, nebo co má v plánu. Teď bych si s panem ředitelem moc rád popovídal, jen potřebuju to heslo. Teď ho řekl, ne? Jak to tam ten mizera v tom filmu říkal? Hledej to, co čas ti měří. 4, 2, 2, 3. Čtyři, dva, dva, tři. No, zkusit to můžu. Paráda! Něco v tom cvaklo. Tak, tam je dovnitř. A je to. Rychle za Bakšusem. Krista boha, takovej kancel jsem ještě neviděl. Koukám, že filmy pořád ještě docela nesou. No, tak. Bakšusi. Ale copak, co nám to tady bulí do stolu? To bude asi velký pan ředitel. Haló, pane šéf, potřeboval bych si s vámi pokecat. Takhle mi to asi moc neřekne. Okej. Promiňte, věc, můžu, tady ale co se ho budu ptát, stejně si mě nevšímá. Někdy si vážně připadám jako zloděj a hrozně se za sebe stydím a mám plno výčitek. Ale ne teď, protože tenhle doutník je vážně suprovej, ten tu teda nenechám. Přesně, a ještě je tu ven, nějaký razítko. To je razítko s podpisem. Asi ředitele. Něco mi říká, že tohle se mi určitě nestratí. No okej, tak co tady máme dál? Stůl. Na stole už nic užitečného není, jen pár nepotřebných papírů. Dobře, staré pendlovky. No tomu teda říkám kontrast. Hypermoderní telka, bazén na balkóně a k tomu dřevěný pendlovky model 1888. No ale Bill přece říkal, hledej to, co čas měří, takže to bude, takže podle mě ten seznam bude v těch hodinách.
protože pod lampou je největší tma, že to je v jeho kanceláři a hledej to, co častě měří, jsou ty hodiny. No, ještě tady něco máme, televize. Super, hyper, husto, kruto, přísně moderní televize. Dobře. A tak, co můžeme dělat? Dáme mu doutníček? Třeba mu ta krásná vůně vonavýho a zdravýho a prospěšného tabáku pomůže se trochu sklidnit. Děkuji. Za málo, to bylo vaše kuřivo. Promiňte mi tu slabou chvilku. Nevěděl jsem, že sem někdo přijde. Normálně se dovedu ovládat, ale je to na mě nějak moc. Ale no tak, Řído, neplakejte. Klidně se mi hezky vypovídejte. Já jsem Pankrác, mimochodem. Já to vím. Denis, těší mě. Víte, tohle je asi ten nejhorší den, co jsem kdy... Počkat, co tady vůbec děláte? Tomu říkám dobrá otázka, ale otázky tu budu pokládat spíš já, jo? Já jsem soukromej detektiv a mám vám najít jeden takovej málej, nedůležitej seznam vítězů těch vašich Oscarů. Moc se vám to teda nedaří. Hele, klídek u plakánku, dělám, co můžu. A vůbec, jak to, že máte jen jednu kopii toho seznamu vítězů? No to si to nějak nezálohujete, nebo co? Člověk by čekal, že dneska už má všechno tak 20 kopií. Tradice. Už od roku 1929 máme vždy jen jeden seznam. Čím míň kopií, tím spíš se to až do udílení cen uchová v tajnosti. No, tak letos se vám to fakt povedlo utajit na jedničku. Nevíte to dokonce ani vy. Tyhle fóry si nechte. Já už to dneska vážně nezvládám. Tak podívejte, pane Denisi. Vňukáním si moc nepomůžete. Radši mi teď hezky v klidu odpovídejte na všechno, na co se zeptám, a třeba to ještě všechno dobře dopadne. To už nemá cenu. Předávání začíná už za hodinu. Ten seznam nikdy včas nenajdeme. Tady už nejde jenom o seznam. Pokud se neuklidníte, tak budou umírat lidi. Takže mi teď hezky řekněte všechno, co víte o chlápkovi jménem Bill Cario. Cario? On? Pane bože, co se to děje? Cario? Nic mi to neříká. Jeho rodina prej pro vás už skoro 100 let vyrábí Oscarový sošky. Cože? To nemůžou být oni. To bychom nikdy nedovolili. Cože? Vy nevíte, že Cariovi vymysleli podobu Oscara? Mladej Bill je ten, co vám ukrad váš milovaný seznam a teď vyrožuje, že zabije spousty lidí, pokud se oficiálně nevzdáte svý funkce ředitele a nepředáte jí jemu. Pane bože, Ježíši Kriste, co budeme dělat? No, pokud nic nevymyslíme, tak se asi budete muset rozloučit s teplým místečkem ředitele. Ne, to nikdy. Já jsem Denis Bakšus, krev samotného Dionýsa, já... Co jste to řekl? Ale nic, jenže to předání funkce asi nepůjde. Ha, tak vy jste taky posedlej svejma úžasnejma předkama, tady stejně jako byli. Předkama. Boha jeho, kašlete na svůj rod a zachraňte ty už brzo mrtvý lidi, chlape! Ne, Dionýsos nesmí prohrát. Vy jste fakticky magoři. Podívejte. Pomůžu vám, jak jen budu moct. A vy najděte konečně ten seznam. Ale funkce se vzdát nemůžu. Zeptáme se na Billův film. Bill natočil jeden takovej příšerný film. Statická kamera, hrozný scénář, prostě hrůza. Ale na konci tam byla taková jedna nápověda, kde hledat ten váš seznam, a říkal, že vy to budete vědět. Tak povídejte. Jak to sakra bylo? Něco jako pod svícnem je největší tma, hledej to, co časti měří. No, ty pendlovky. Pod svícnem je největší tma. Tím mohl klidně myslet, že ten seznam je někde u filmové akademie nebo na předávání. Třeba i přímo tady? Přesně. A to hledej to, co časti měří, to nevím.
No tak čas měří hodiny. Třeba ti myslel tyhle vaše pendlovky. Co když do nich ten vzkaz schoval? Prosím vás, proč by to dělal? Ten mizera Bill se mi už od začátku vysmívá a nechává po sobě sválně stopy. Tohle by mu bylo přesně podobný. To je zatím všechno. Dobře. No tak je prohledáme. Jak by do těch hodin ten seznam vůbec dal? Teď nikde nemají žádný dvířka. Co to sakra je? Tady ze strany to vypadá skoro jako ta malá zdířka na ty nějaký datový počítačový věci. A je tu taky malej vypínáček. Podle mých odborných znalostí by ani jedno z toho nemělo na starožitných hodinách co dělat. No, zeptáme se ředitele, se to něco ještě neví. Se... Ano? Pendlovky. Hele, pane řídio, jak dlouho tu máte ty krásné pendlovky? No, asi tak půl roku. Nechal jsem si je vyrobit na zakázku od soukromé firmy Errol Bill. Errol Bill? To je jako to je Errol tupec, a Bill? Ředitel. To oni vám smontovali vaše hodiny? No to snad není pravda, to je gól. O čem to sakra mluvíte? Ale nic, jen už asi vím, kde ten váš seznam je. To je zatím všechno. Dobře. No, tak co to je? Tak sválně zapnu ten vypínač. To jsem zvědavej, co pro mě byli vymyslel tentokrát. No do háje, tohle jsem teda ještě neviděl. Oni jsou ty pendlovky nějak propojený s telkou. To jsou dneska věci, to není model 1888, ale tak 2012. Aha, no. Tak se ukaž, Billy, co jsi to na mě přichystal. Co má tohle být? To vypadá jako nějaký pexeso nebo co? To no, jsou filmy, uvidíme, no tak co s tím. To vůbec neumím. Jdeme na to. Ah, super. Máme to, paráda. Jo, to je ono. Pankrác, Hollywood, 1-0. Ale byla to fuška. No to teda. Vložte flash. Flaška disk? Cože, jaký flaška disk? A kam ho mám vložit? No zeptáme se řídi. Ještě jsem chtěl... Ano? Jestli můžu, pane řídio. Ten komputer po mně chce, abych do něj vložil nějakou flašku. Nevíte, co to znamená? Cože, jakou flašku? Jo, vy asi myslíte flash disk. Vy nejste zrovna technický typ, co? Já byl vždycky spíš na Leporela, než na PCčka. Podívejte, flash disk tu nemám. Mám tu jen svůj vlastní, osobní, pevný disk, ale kabel, co tu mám, má kolem konektoru moc plastu a tak tam nejde zapojit. No, tak to zkusíme odpálit. Takže nevím, jestli vám k něčemu bude. Sice jsem rozuměl jenom tak půlce z toho, co jste tu žvatlal, ale pokud máte něco jako tu flašku, tak mi to dejte. No, dej, šup. To je zatím všechno. Dobře. Sakra, ono to tam vážně nechce vlíst? Dával jsem to tam vůbec dobře? Jo, myslím, že jo. Jenom je tam moc toho plastu kolem toho kovového konektoru. Zkusíme ho upálit, ten plast, okolo toho. Tak třeba ho, jo, nožíkem ho. Tohle to asi nebude úplně ideální postup. Ale zkusím to trochu seříznout kolem toho konce. Snad tomu trocha toho plastu nebude chybět. Neměla by. Tak a je to. Takže ho tak zapojíme. Teď tam snad už zapadneš, ne? No to je ono. Já jsem hotovej auťák. No to taky auťák seš, ale myslel si ajťák. Tak to připojíme. Kde se to má teďka asi zapojit? No. Tahle dírka vypadá, jako že by to do ní mohlo zapadnout. Hotovo. Dáme do těch odeberte disk. Tak to milé rád splním. Už abych měl tyhle ty technický serepetičky z krku. No a jo, ale co dá? Hop, s tím tam. No to jsem teda vážně zvědavý, co se bude dít. Doufám, že jsem to všechno nedělal zbytečně.
A mám to! Je tam! Mám ten seznam! Yes. Až je tam nějaký lísteček. Škoda jen, že pokud nezachráním ty skoro už mrtví lidi, tak to bude asi každému jedno. A koukám, že nám tu Billy napsal další psaníčko. Tak se na to podíváme. Ahoj, Pankráci. Buď tak hodný a předej tenhle dopis milému panu ex-řediteli. Chci, aby během předávání ceny za nejlepší herečku ve vedlejší roli přečetl přesně tohle. Dámy a pánové, vzhledem k neskutečné hanebnosti a zrádcovství celé filmové akademie se tímto vzdávám své funkce ředitele filmové akademie ve prospěch brilantního myslitele Williama Carea. Věřím, že jedině on dokáže vymýtit všechnu tu zkaženost z kořenů naší zatuchlé asociace. Děkuji za pozornost a prosil bych nyní pana Carea, nového ředitele filmové akademie, aby nám řekl pár slov. Doufám, že je ti to jasný. Přečte to přímo během děkovací řeči za vedlejší herečku. Pokud to nepřečte, nebo to přečte kdykoliv jindy, tak bude dnes večer Los Angeles plné padlých a nehybných hvězd. Řídu na to čtení psychicky připrav, budu na něj totiž během předávání hezky zblízka dohlížet. Aha, takže on tam bude za někoho asi převlečený. Zatracený blázen! Musíme obecenský. Jednat rychle, už je 7:30, za 30 minut to začíná. No tak to dej řídit, ten lísteček. Tak jsem konečně našel ten ztracený seznam Oscarů, tady ho máte. No tak sláva, konečně se našel, už jsem tomu nevěřil, jste skvělý, tradice Oscarů nebude přerušena, děkuji mnohokrát. Nemáte zač, ale podívejte se na tohle, Řídio. Doufám, že přestanete dělat blbosti a uděláte, co se po vás chce. Ne, to já nemůžu. Pokud to udělám, tak Cario zruší celou filmovou akademii. Rod velkého Dionýsa nesmí podlehnout. Nikdy! Vy blázne! Lidi kvůli vám umřou! Láme mi to srdce, ale za přežití akademie je to malá cena. Podívejte se, tady máte lístek na dnešní předávání Oscarů. Pokud to chcete risknout, tak tam běžte a zkuste to ještě nějak zastavit. Vy jste příšerný člověk, takový jako vy se budou smažit v pekle. Já to vím. Tak a já jdu na Oscary. Nemůžu ale říct, že by se mi tam kdo ví jak chtělo teda. No, musíš to zachránit, pan Kráci. Stal se achievement Oscar. Teda, tady na člověka ten luxus přímo dejchne. Tak hurá mezi hvězdy. Tak jdeme dovnitř. Dobrý večer, jdu na Oscary. Sál je již uzavřen. Tak mi ho otevřete, já tam musím. Sál je již uzavřen. Tak hele, pane Svaly, já mám pane extra Svaly. Skvělou VIP vstupenku, tak mě tam laskavě puste. A pokud špatně vidíte, tak si sundejte ty sluneční brejle. Ale zase chápu, že tady to slunce neskutečně žhne. No to teda. Tak když zdá se, že je to platná vstupenka. To bych řekl. Ale dovnitř vás nepustím. Cože? A proč jako? Za prvé, nemáte oblek a kravatu a... To je snad jedno, ne? To není, je třeba zachovávat určitou noblesní úroveň. A za druhé, vám ani zamák nevěřím, že je ta VIP vstupenka vaše. Jak se opovažujete mě obviňovat ze lži? Pokud se okamžitě omluvíte a otevřete ty dveře, tak si na vás ani nebudu stěžovat řediteli akademie. Bohužel, podezření již bylo pojato. Mám nařízeno, že nesmím dovnitř pustit nikoho,
o jehož oprávněnosti vstupu mám pochybnosti. Děláte si srandu? A jak se tam mám teď asi dostat? Jiný vchod tu už není. A já vás tam pustím, jen pokud prokážete, že dovnitř patříte. Poslyšte vy, kopito. Já jsem detektiv a vyšetřuji velmi závažný případ ohledně Oscaru. A když mě nepustíte dovnitř, tak se může stát něco hroznýho. Moc hezké, ale dovnitř nesmíte. Vy tupej, omezenej, mizernej, vymatlanej. Pokud je to všechno, tak prosím odejděte. No, to co teď? Zkusíme jít třeba nahoru? Tam nahoře nic není, jenom výklenek s výhledem do zahrady. Tak tady je snad mrtvejch veverek a norků za 100 milionů. Kdybych neměl tak silný morální zásady, tak bych je i zběžně prošacoval. No ale nechci vás tam pustit, no. Co můžu ještě dělat? Tady máme stůl. Mně tak napadá, možná bych mohl napsat nějaký dopis jakoby od ředitele, který pak předložím tomu hňupovi u dveří. A to je nápad. Akorát jsou tyhle papíry přetažený nějakou plastovou páskou. K tomu to se nedostanu. To přežij. Hehe, ušlechtilej kov opět zvítězil nad plastem. Tak, všimli jste si toho, že multifunkční nožík se šperháčkem nám zůstal od toho, co jsme byli na policejní stanici? Jak je dobrý? Tak položím si tu jeden papír a zkusím něco se smolit pro toho hňupa u dveří. No. Péro si na chvilku půjčím, hehe. Co já už se napůjčoval věcí. Hodně, pankráci, hodně. Teďka to tam napíšeme. Tak a povolení je na světě. Ještě bych potřeboval ředitelův podpis, ale ředitel je už uvnitř a abych se mám já dostal dovnitř, potřebuji jeho podpis. Tyhle ty zakletý kruhy nesnáším. No. Pero vrátím, už ho nebudu potřebovat. Yes. Ale máme razítko, takže to můžeme... No jo, to by šlo, podpis. Na razítku je přece podpis ředitele. Sakra, akorát je to úplně suchý, to budu muset někde namočit do ingoustu. No tak rozebereme to pero. To je ingoustový péro. No. Tak ho rozebereme. Nějak. No tak. Jasně, v plnicím peru je ingoust. Namočím do něj to razítko. Napřed to péro rozeberu. Je, to péro je bombičkový. Ale to z toho ten ingoust nedostanu. No, tak třeba tím nožíkem zase. Jo, yes. Trošku tu nožík bombičku naříznu. Sakra, fix toho je, ale bordelu. Dneska je to hold větší aušus. No, takže... No to radši ne. Když to namočím do takový louže, tak mi z toho bude ten inkoust kapat a jen si dopis zničím. Okay. Chtělo by to ten inkoust do něčeho nasáknout. No, tak třeba do nějakého toho kabátu? Koukneme se. Já tohle normálně nedělám, ale kdy jindy se dostanu k takhle luxusnímu zboží. Musím ale nenápadně, aby si toho ten brýlatej blbec nevšiml. Tak co pak jsem to ukořistil? Kapesník. Tak to je teda terno. No ale do kapesníku to můžeme nasáknout, že jo? Takže nasáknu. Skvěle, jednou ranou si vyrobím ingoustový podklad pro razítko a zároveň po sobě uklidím bordel. Super, takže teďka a razítko je připraveno k úřadování. Yes, takže to teďka tady... No jo, jedno razítko a hned má i takovejhle papír cenu zlata. Vypadá to až profesionálně. Teda až na ten můj škrabopis, ale co pak nějakej svalnatej podržtaška ví, jaký má ředitel písmo? Povolení beru. Vem to a jdeme to ukázat tomu panu Svalovi. Tak tady vám nesu povolení od samotného ředitele filmové akademie, který mě opravňuje ke vstupu. My jedna... Zbytečně velká zarážko dveří. Ukažte. Tento vysoce důležitý brilantní detektiv blablabla povolení k přístupu do všech částí sálu. Pokud ho nepustíte dovnitř, máte padáka. Blablabla. Budete vyhozen na dlažbu a předhozen masožravým švábům. Dobrý bože. Stačí vám to? Přijměte prosím moji nejhlubší omluvu, detektive.
Samozřejmě, smíte dál. To bych řekl, máte štěstí, že jsem ředitele nepřivedl osobně. Jinak byste už teď žebral na ulici. Ještě jednou se velice omlouvám. Můžete samozřejmě vstoupit do sálu. Lečko, jdem dovnitř. To jsem rád. No, pánové, tak tomuhle se říká sál. Mezi tolika lidma se mi ten mizera Billy bude hledat dost těžko. Dobrý večer. Ano, to v skutku je. Promiňte, ale kde máte společenský oděv, pane? Já mám zvláštní výjimku. Vyšetřuju totiž ten Oscarový případ. Ano, tak to se omlouvám. Zeptáme se na průběh večera. Vypadáte nějak unaveně, pane. Není vám něco? Ne, není. Díky za optání. Jenom jsem tu na nohou už celý den. To víte, Oskaři, to je vůška. Tak to vám teda věřím. Skoro jsem doufal, že to dneska zruší, jak měli původně v plánu, ale zase mám alespoň práci. Ono se to Tomáš mělo rušit? No tak oficiálně samozřejmě ne, ale když jsme to tu dnes připravovali, tak bylo hodně lidí nervózních. Všichni si mysleli, že se ten seznam nenajde a že tady makáme zbytečně. Naštěstí to zdá se dobře dopadlo, když už se začalo předávat. Jo, dobře to dopadlo. Nevšiml jste si náhodou něčeho podezřelého během večera? Ani ne, jenom jedna taková maličkost. Tohle je už moje páté předávání Oscaru a ještě jsem neviděl, že by některá herečka šla tolikrát před zahájením večera do zákulisí, ale asi byla třeba domluvená s moderátorem nebo co. Aha, takže by to byl ten Bill, že by byl třeba převlečený za nějakou herečku. Jaká herečka chodila pořád do toho zákulisí? Tak to nevím, tuhle jsem nepoznal. A nevíte aspoň, jaký měla šaty nebo tak? Nevím, asi zlaté, jako skoro každá tady. Si myslí, že když budou s tou cenou barevně ladit, takže ji třeba dostanou. Tak vám děkuju. Takže nějaká herečka. Vsadím se, že to bude jedna z nominovaných za vedlejší roli, jak potom ten mizer. Takže na to potřeboval ten seznam. Potřeba vědět, kdo to vyhraje. A za tu se podle mě převlíknul teďka. No. To jo, tak to ještě bude napínavý. Jak jste mluvil o tom zákulisí? Kde by to tak mohlo být? No přece za pódiem, to dá rozum. No jo, jasně. A kudy se tam dá dostat? Po stranách jeviště jsou vchody. Moc vám děkuju. To nestojí za řeč, ale proč to chcete vědět? Já myslel, že seznam se už našel. To jo, ale ještě to neskončilo. Neskončilo? Ještě jste toho zloděje nedostal. Myslíte, že by mohl být někde tady? O tom s váma nemůžu mluvit. Ale no tak, prosím, mohl bych vám pomoct? Ne, nesmíme tady udělat rozruch, ale mějte oči na stopkách. Budu, nebojte. Zatím všechno, díky. Nemáte zač, pane. Co se zajívalí na zemi? Luxusní zlatá pinzeta? Někdo z celebrici tady asi trhal svoje hvězdný obočí. Ale co, je to zlato, tak to beru, tady mě neznaj a barák se nedívá. Okej, to je nějaký dveře? No, to budou určitě ty dveře do zákulisí. Samozřejmě zamčíno. Ach jo. Tak se zeptáme na heslo, tady pikolíka. Můžu ještě? Ale jistě. Ty dveře do zákulisí, to jsou... Tady ty malý dvířka vpravo? Ano, to jsou oni. Aha, tak ty jsou zamčeny. Opravdu? Tak to je zvláštní. Myslel jsem si, že jsou odemčené, když tam ta herečka tak často chodila. Pan Koch ji asi musel půjčit klíč. Pan Koch? Ano, Koch, to je jeden z hlavních organizátorů. On jediný má klíč od zákulisí. Jo, takhle. A nevíte náhodou, kde se pan Koch teďka toulá? Pokud vím, tak by měl být ve své loži na balkóně. A jak bych se na ty balkóny dostal? Tamhle na kraji jsou schody, co vedou přímo na postranní balkón. Moc vám děkuju za informace. To nemáte za co, o to jsem tady. Zatím všechno, díky. Máme tady nemáte zač, pane. Ještě něco, co už jsem mohli proskočit? Na pódium radši nepolezu. Jsou tu sice po stranách schody, ale Bill by si mě určitě všimnul, a to já nechci.
Jasně, tak ještě tady diváci. To vypadá, že na předávání se přišel podívat i pan prezident. Musím ho zachránit za každou cenu. Mluvit s ním ale radši nebudu. Máme spolu takovou nepsanou dohodu, že na veřejnosti se nestýkáme. Aha, okej. Ještě něco? Zdravím vás, pane. Nerušte, člověče, nebo mi uteče, co všechno jsem vyhrál. Aha, tak pardon. Nějakej napruženej filmař. No, vypadá to tak. Tak jdeme nahoru. Gorila, ne gorila, musím nahoru. Když taky, no taky ukážu ten papír. Ani si mě nevšiml. Ne, dobrý. Není času na zbyt. Musím rychle najít toho chlapíka s klíčem, než bude pozdě. Yes. Tak, kdo se to pikolíka. Podívejte, půjdu rovnou k věci. Nutně potřebuju vědět, na jakým balkóně je pan Koch. Promiňte, ale tohle vám jen tak říct nemůžu. A proč ne? Co to s váma všema je? Poslouchejte, já se tady snažím zabránit možný katastrofě, chápete? Nutně potřebuju vědět, kde je pan Koch. Bohužel vám tuto informaci nemohu sdělit. Jen tak. Cože? Jak jen tak? Neříkejte to jen tak a radši to řekněte rovnou. Tak jinak. Řeknu vám to, když mi trochu zaplníte kapsu. Zaplním kapsu? Když vám vadějí prázdný kapsy, tak si tam dejte třeba kapesní kameny, nebo co já vím. Pro boha svatýho, dejte mi úplatek, jasný? Jo, takhle, už chápu, vy jeden hamižnej mizero. Já se tady snažím zachránit slavnostní ceremoniál a vy po mně chcete prachy? No vidíte, i takový poleno jako vy je občas chápavý. Ale já u sebe žádný peníze nemám. Tak to si teda pana Kocha budete muset jen představovat. Takže tady tak chce platky, jo? Tak co ti můžu dát? Tu zlatou pěnicu, no? Takhle tohle, vy, vydři duchu. Bude to stačit? Vypadám snad jako vetešník? Já chci peníze a ne laciný módní doplňky. Prosím tě, to je ze zlata. Já to pravý zlato. Těžký je na to dost. Přesně. Nezájem, pane. Sežeňte peníze. Boha jeho, musím si najít jinou práci, na tohle už nemám nervy. Tak se jdeme dolů zeptat tady tohle. Můžu ještě? Zeptat se, jo, kde chci sedí se Koch? Zeptat, nevíte, v jaký loži sedí pan Koch? Tak to nevím, o tom má přehled můj kolega na balkonech. Zeptejte se jeho. No, toho jsem se ptal a ten vydřiduch po mně chce za to peníze. No to je celý on, s ním asi jinak nehnete. No, to je hezký. A vy byste mě nemohl založit? Bohužel, pane, já u sebe peníze nemám. Zatím všechno. Díky. Nemáte zač, pane. Okej, no. Tak se značila tady tohle. Moc se omlouvám, že ruším, pane, ale... ticho. Ale mohl byste mi půjčit nějaký peníze? No to je neuvěřitelný. Kam už jít, když i na předávání Oscarů tě otravujou bezďáci? Tak hele, dědo, já nejsem bezďák. Jsem detektiv a nutně potřebuji podplatit jednoho pikolíka penězma, který nemám. Aha, tak v tom případě vám nedám ani floka. Ale no tak, je mi to vážně trapný, ale nutně ty peníze potřebuju. Stačí pár stovek. Co, stovek? Vy jste se asi zbláznil. Podívejte se, pane, jak se jmenujete? To jako vážně. Aspoň jste originální, somrák. Už se mi dlouho nestalo, aby mě někdo neznal. Jsem Jack Michalson. Pane pane Jacku, je to otázka života a smrti. Tak hele, možná bych vám i něco málo půjčil, ale pod jednou podmínkou. Jen si řekněte, povídej. Ale upozorňuju, že svlíkat se nebudu. Tak to jsem vážně nemyslel. Chtěl bych od vás nějaký cigára. Cigára? Myslíte cigarety? Jo, přesně tak. Moje mi totiž sebrali, když jsem přišel. A už 2 hodiny si tady saju nikotin z prstů. Tady se ale kouřit nesmí, to vím i já. To vím taky. Ale absťák už je tak špatnej, že se pro pár šluků nechám klidně i polít vodou. Fajn, dobře. Seženu vám cigarety, spolehněte se, pane.
Fajn, ale dělej, protože jinak si snad ukoušu nechty až na maso. Okej, dobře. Mám pocit, že jsem nějaký zbytky cigaret viděl na stole ve vstupní. Já, to máš pravdu, ty tam byly. Snad s tím něco provedu. Jas, tak jdeme to vzít. Jo, tyhle cigarety bych mohl použít, snad tam ještě nějaký tabák bude. Ale budu je muset zabalit do nějakého papíru. Pankrác, máš tady celý štos no, papíru. No tak lepší papír na ty cigára tu asi nenajdu. Snad to do toho půjde zabalit. Natrám z toho papírky na dvě cigára. A je to. Tak teď tam dáme ty nedopalky. Moc tam toho není, ale na dvě cigarety by to snad stačit mohlo. Jo, akorát. A zabalíme. Tak to pěkně ubalím. A cigarety jsou na světě. Ta moje zručnost mě nikdy nepřes... A sakra, tak takhle to asi nepůjde, musím to nějak slepit, ale čím? No, máme něco? Nemáme. Už to prohra... No. Tak třeba nahoře, co tady ještě váza? Jako botanik s letitou praxí můžu říct, že v téhle váze rozhodně není pampeliška. Ale starej se tu o to hezky, květina má dostatek vody. Okej, okay. A ještě tady máme odloupnutou tapetu. Aha, loupe se tu tapeta. Přece jen je tu nějaká ta chybička. Už mi ta dokonalost a luxus začaly líst na nervy. No. Nemůžu to nějak... Neuctít lepidlem na tapety tenhle multišvýcarský nožík? Za takovou hanebnost bych se mohl rozloučit s předsednictvím společnosti přátel MacGyvera. No. Chce to vymyslet nějak jinak. No, ale jak? Tak co ještě máme? Já VIP vstupenka. Ta vstupenka je hezky zatavená. S tou by se dal krájet i sejra. Tak šup, krájej sejra, pankráci. Paráda. Hodíme tam lepidlo. Tímhletím práškem slepím leda tak prd. Chtělo by to trochu navlhčit. Aha, no tak jdeme zase zpátky. Navlhčíme tady. Musím hezky opatrně. Květináče. Stačí jen pár kapek vody, abych z toho zase neudělal nelepící břečku. No. Tak, snad je to dobrý. Super. Takže jdeme zpátky. Tak, hodíme tam na vlhčení. Konce papírků jsou teď hezky lepkavý, to už snad bude držet. Teď to jde jak po másle, drží to skvěle. Okej, okay, okej, okay, takže to vezmeme. Snad mu nebude vadit lepidlová příchuť, no, aspoň to bude mít grády. To teda. Tak, dej mu to dát, co si nebude stěžovat. Tak vám nesu ty cigarety, pane. Kruci, tobě tohle trvalo, rychle, dej to sem. Ne, tak rychle, pane filmář. Napřed mi dejte ty peníze. Jak dejte? Snad půjčte, ne? Ty mi je hezky budeš dlužit. Jo, jasně, moje chyba. Tak mi je půjčte. Fajn, fajn. Akorát mám u sebe jen 60 babek. Stačí? Jo, to bude akorát. Tak, tady máš. A teď naval to cigáro. Není problém, tady máte, pane. Počítám, že oheň máte vlastní. Co to pro boha je? Něco se vám nezdá? No za prvý, je to asi dvakrát větší než normální cigareta. Za druhý, je to zabalený v nějakým divným papíru. A za třetí, to smrdí jako kýbl barvy. Přiznávám, že jsem musel trochu improvizovat, ale pořád je to tabák. Jestli chcete, tak mi to klidně můžete vrátit. Ne, ne, to je dobrý, jen klidně už běž. Díky za půjčku. Paráda, takže... Kde jste? Bohužel, jsem moc chudej na to, abych vám tohle řekl. To je mizera. Teď máme ty peníze. Tak fajn, ty jeden nádivo. Tady je 20 babek a ty mi hezky řekni, na jakém balkóně sedí pan Koch. Tak za tohle vám řeknu leda, že je v některém balkónu na téhle straně sálu. Ale to je pořád zhruba 30 balkónů. Velice správně. Fajn, tady je další 20. A koukej to vyklopit. Přidejte ještě 20 a řeknu. Dobře, to je vyděrač. Tak kde je? P?
pan Koch sedí v soukromí lóži. Jsou to dveře číslo 33. Paráda. To trvalo, ty jeden. Jdeme tam. Vidři duchu. Jen si počkej, já si tě ještě podám. Děkuju. Přijďte zas. Tak, jdeme zaklepat. Haló, pane Koch, jste tam? Nerušte, chlape, teď mi kvůli vám utekl moderátorů for. Mohl byste prosím jít sem na chodbu? Ne, to bude zase něco, ale... Ani mě nenapadne, zrovna jsem se uvelebil. Ach jo... Podívejte, já jsem detektiv Pankrác a... Pankrác? Proč jste to neřekl hned? Jo, konečně někdo. Konečně někdo, kdo ví, jak jsem důležitý. No, zase to řekl jste nějak Pankrác. Detektive, moc mě těší. Chtěl bych vám osobně poděkovat za vaši práci při nalezení toho seznamu. Pan ředitel Bakšus mě už o všem informoval. Celá akademie je vám velmi zavázána. No to se sice moc hezky poslouchá, ale já jsem s prací ještě neskončil. O čem to mluvíte vždyť? Seznam vítězů je už na světě. To jo, ale ten, co ho ukradl, je ještě na svobodě a jsem si jistý, že je přímo tady v sále. Přímo tady? Na předávání? Tak co tu ještě stojíte? Koukejte ho jít sebrat! To není tak jednoduchý, pane Hlavou. Rozhodně ho totiž nechci vyplašit. Kdyby věděl, že ho chceme sebrat, tak by se mohl vyděsit a udělat něco hroznýho. Co tím myslíte? Třeba začít zabíjet lidi. Ježíši Kriste. A navíc mám podezření, že je tu v přestrojení, takže bych ho stejně nepoznal. A co teda budete dělat? Co potřebujete ode mě? Potřeboval bych od vás klíč od zákulisí. Prej jste jedinej, kdo ho má, a já bych to tam nutně potřeboval prověřit. Jistě, jistě, to není problém. Ale ne, je pryč. Ta spona mi musela někde spadnout. Cože spona? To teď neřešte, člověče. Já potřebuju ten klíč, než bude pozdě. Ta spona je ten klíč. Takže my ten klíč máme celou dobu u sebe. Dveřích a nové kódy dostanu vždy před zahájením ceremoniálu a to vyražené na zlaté sponě do kravaty. Tak proč vám to prostě nenapíšou na papírek? To není dost nobl. Jo, aha, tak pardon. Co teď budeme dělat? Já si ten kód nepamatuju. Vy si ho nepamatujete? No tak to je teda vážně skvělý. Jak se tam asi teď dostanu, co? To bohužel nevím, ale věřím, že to nějak zvládnete. No, tak to vám teda děkuju. Naschle. Pankráci, teď my to celou dobu máme u sebe. To není možný celou dobu. No jasně, to přece není pinzeta, ale ta Kochova spona na kravatu. Kód na ní je 4223. A stejný kód jako k tomu Bakšusovi. No, a jak ten zámek hezky vyjel ven? Tak se podíváme, co je uvnitř. Pane, stůjte, tam teď nemůžete. Proč jako? Teď jste mě tam sám poslal. Já vím, ale za chvilku se budou předávat sošky, takže do zákulisí nesmí nikdo, kromě lidí ze štábu. Člověče, tady jde o osud celého civilizovaného světa. Tam dole je místo činu nebo dost možná budoucí kráter. No dobře, dobře, ale máte jen chvilku, tak dělejte. Jakmile začne předávání, musíte odtamtud zmizet. Dělej, Pankráci. Rychle. Tak jedem. Honem. Skříň, sošky, sklep, chybějí nějaký zavařeniny. Tak počkat, počkat. Takhle to nepůjde. Nevšimnul jsem si, že by mi to ten pikolík měřil stopkama. Ne, nemusím hned takhle bláznit, ale pozor. Tady, vážně, něco tiká. A doháje. Tak rychle, výroční cony. To je ale plešounů, taky se to rozdává až do půlnoci. Skříň. To tikání jde z tohohle směru. Jestli tuhle skříň ten psycho už narval výbušninou, tak si rovnou můžu dojít pro skafandr. Sakra, něco podezřelýho tam určitě je. Musím to prověřit. Pojď. Zamčíno. To háje, co tam máš? Kapesník. Docela hezký kapesník, je na něm dokonce nějaký věnování. Letos to určitě vyjde, Leonardo. No, sice to není pro mě, ale stejně si dobře.
Tak rychle, co tady ještě je? Nemůžu jít jen tak přímo na otevřenou scénu. Kdyby by mě viděl, mohl by se vyděsit a začít zabíjet. Máš pravdu. Tak, co můžeme použít? Rozstřelíme to. Ustřelit by to stačilo, ale ta skříň by mohla chytnout. Chtělo by to jí nějak kolem toho zámku navlhčit. Aha, a navlhčit kapesníkem? Jo, možná by to šlo navlhčit nějakým kapesníkem. Ale ne, když je úplně suchý. Okej, okay, takže musíme jít rychle nahoru to namočit. Takže rychle namočit. Tak a kapesník je hezky mokrej. Snad jsem tím moc ne... Jo, takže čo to krásně vyrovnají. Na rozkecávě se pankrát si musíme to rychle udělat. Navlhčí. To by mělo zabránit požáru. Snad ten laser nebude tak silný, aby prošel až na druhou stranu. No, hehe, teďka to rychle. Musíme konat. Tak jo, jdeme. Ustřel to. Jestli to vyletí do vzduchu teď nebo za chvilku, to už je jedno. Musím to risknout. To tam je? Tak to je bomba. Vlastně přímo sex bomba. To teda. Co tam děláte? Zbývá už jen pár minut, koukejte o tam tu zvizek. Moment. Ty vole, rychle. Co tam pro boha děláte, ženská? No asi nejdřív sundej ten roublík, ne? Nebo roublík to izolepu. Z pusy. Takhle si s vámi asi moc nepokecám. Tak jí to sundej. Au. Lepší? Děkuju vám. Hrozně vám děkuju. Jsem svázaná už hodiny. Rozvažte mě, prosím. Je? Já vás znám. Vy jste herečka, že jo? S bývalkou jsem se díval na jeden váš film. Bylo to nějak... Anděl nosí baťu. Jo, to jsem já. Pusťte mě. A kdo vás tady pro boha svázal? Já nevím, nějaký šílený chlap zatáhnul mě sem, ukradl mi šaty, oblíknul si je a strčil mě svázanou sem do skříně. Tak to byl asi Billy. Jak vypadal? Prostě jako chlap, normálně. Prosím, pusťte mě. Neměl náhodou tetování na zádech? Jo, to měl. Obrovský. Byla to lebka a hroznový víno. To byl on. Ten parchant Billy. Tak převlek za ženskou, to bych teda vážně. Nejste náhodou dneska nominovaná na Oscara? Ano, jsem. Já to říkal, já to věděl. Herečku, že ano? Přesně tak. Za můj naprosto skvělý výkon ve filmu Unity. Spousta kritik o mě psalo, že... Jo, jasný. Takže proto Billy chtěl ten seznam. Jasně. Vědět, kdo vyhraje cenu, aby měl jistotu, že tak se dostane na pódium. Tak jsem si to myslel správně. Převlík se za vás, protože vyhrajete. Já vyhraju? To je skvělý, jo. Co to Billy psal do toho dopisu pro ředitele? Předejte mi funkci během ceny za herečku ve vedlejší roli a že na něj bude během předávání hodně zblízka dohlížet. On tam bude stát vedle něho. Bude na ředitele zblízka dohlížet, protože bude na pódiu s ním. Ten chlapík o řediteli něco mumlal, když si u stolku hrál s tím Oscarem. Cože? On něco dělal s těma soškama? Jo. Jednu vyměnil za svoji vlastní, co si přines. No jasně, jeho firma přece ty sošky vyrábí. Do tý svý určitě při výrobě nacpal nějakou bombu, plyn nebo něco takovýho. V tom dopise totiž psal o padlých a nehybných hvězdách. Musím se na to rychle podívat. Moc díky. No tak, napřed mě rozvažte. Až pak, čas běží. Nejdřív se musím podívat na zoubek těm soškám. To, tak rychle. Tak kde tě máme, Annie? Vin Natural 95, nejlepší mužský výkon z prostředí motosportu. To nic. Britney Spears, nejlepší vizuální efekty v dokumentu Návrat na scénu. No to taky nic. Tady to je. Anna Besklobouková za nejlepší ženskou roli v toaletním... Roli v totalitním snímku Unity. Ale nic tu nevidím, sakra. Vypadá normálně. No tak a nyní to... se dostáváme k očekávanému předávání výročních cen. Kruci, má málo času. To teda, tak, zkusím si to přiblížit těma hodinkama. Nic tam nevidím, trochu si to zvětším. Yes. Mám to. Malý červený tlačítko s nápisem Press to Space.
To je určitě pro okamžitý odpálení bomby a časovač je jen pro sichr. Chlapec to má dobře vymyšlený. Ana je tady a on místo ní převezme cenu, ve které je bomba. A když ředitel nesplní jeho podmínky, tímhle tlačítkem to prostě odpálí rovnou. Časovač, nečasovač. A první nominovanou je Anna Bezklobouková za roli... Co tam ještě děláte? Rychle pryč, usečtou nominace. Mám tu paniku, tak nedělejte žádnou bombu. Teda naopak, prostě teďka neotravujte. Rychle, Pankráce. Musím nějak zabránit tomu, aby se ta bomba dostala Billymu do ruky. A rychle, čas běží. Tak vyměníme štítky. Pojďte nožíkem. Yes, zase zabudoval. Pokud štítek ze sošky pro Anu dám jinám, tak bude mít Bill smůlu. Dostane originál a bomba zůstane tady. Teď k tomu obtížnějšímu. Klíčem k úspěchu je nepodělat se strachy a hlavně omylem nezmáčknout to tlačítko. Tak dělej, rychle. Tak a teď to tam přehoď. Tak to bylo vo fous. Teď si můžu jít vychutnat ceremoniál. Snad to dobře dopadne. No, snad jo. A vítězem se stává Anna Bezklobouková! No tak, pane řediteli, kde vás máme? Nemáte tu náhodou něco přečíst? Co? Pane Bakšusi, pokud to chcete pozlím, tak to není problém. Poslouchejte všichni. Dlouhý léta byl můj vznešený rod Káriů zašlapávan do země takovejma, jako jste vy. Dny vaší slávy končí. Dal jsem vám možnost to dneska vyřídit bez krve, ale odmítli jste. Vy bezduchy, mizerní loutky, jste na nás skáleli už příliš dlouho. Dneska to všechno končí. Po dnešním večeru bude rod velkýho Dionýse ničím. Dny vaší slávy končí. Smrt Dionýsovi! Au, co děláš ty krávo? Teda ty vole. Co to má znamenat? Mizeru jeden, to jsi byl ty? Ty jsi mi to zničil! Ano, Billy, to jsi řekl přesně. Ty za tohle zaplatíš? Ty jsem kvér, klaune! To jsem si vybral! Brzdi, křepelko, nebo přijdeš k úrazu! Tady jsi skončil. Zapamatuj si tohle. V? V jako vendeta? Ne, V jako Vitonka, vole. Správně, hoši. Jen pana Kária hezky pevně držte. Selhal jsem. Desetiletí snažení mýho rodu. Tolik nadějí do mě bylo vloženo a já je všechny zklamal. Zničil jsi mě. No jo, ale bez tebe bych to nezvládnul. To máš asi pravdu. Možná jsi o něco menší idiot, než jsem si myslel. Všecky ty tvoje kousky filmů, dopisy, posměšky a malý urážky po cestě v sobě měly vždycky něco, co mi pomohlo tě nakonec dostat. Byl jsi vlastně něco jako můj parťák, hehehe. Dědoj. Ne, tam teď půjdeš ty. A to na hodně dlouho.
Můžete ho odvíst, pánové. A tobě díky za pokec, Billy. Jo, chlapi, vzadu v zákulisí je v Sošce za nejlepší píseň Bomba. Možná byste na to měli zavolat Poldy. Já už mám padla. Jasně. To byl teda den. No a je konec. Takže nakonec to dopadlo dobře, dopadli jsme ho. Takže děkuju moc všem za podporu této série. Doufám, že se vám líbila. Nezapomeňte dát like, pokud nemáte odběr. No a napište mi do komentářů, jestli byste měli zájem o Poldu sedmičku. No a ještě jednou vám moc děkuju, že jste koukali. A tohle je už z Poldy Pankráce všechno. Tak ahoj.